Mikrofonu Vlasta Dostálek po dnešním utkání partnerských klubů. Vlasto, jak ten duel vypadal svou optikou? Tak víceméně se hrálo na jednu bránu. Ale jo, myslím, že jsme se s ním poprali statečně, tak Třinec je 3 roky po sobě mistr města ligy, mají našlepaný tým a samozřejmě je těžký hrát proti, samozřejmě ještě ze startu přípravy proti takovému týmu. Ale říkám, chyby se najdou vždycky, samozřejmě byli jsme pod tlakem, jsme asi počítali, ale samozřejmě musíme se vyvarovat nějaký chyb do sezóny a dávat si rychle kotou, prostě vyjíždět z těch podtlakových situací a nenechat se prostě zavařit a potom z toho plynuli obrovský chyby a Třinec, to byl tým takový Třinec, to dokázal trestat. Výsledek v takovém zápasu možná není prioritou, první a třetí třetinu jste vyhráli, ale co se s váma stalo v té druhé třetině, že Třinec jste pustili k takhle aktivní hře? Ale vypadli jsme z nějakého herního systému, který máme nastavený a samozřejmě snažíme se hrát nízký box a začali jsme plašit, jak nás začali prostě točit pásmu a jeden vystoupil druhý a už jsem vznikali obrovský díry a říkám mančat a hráči jako jsou Třinci, tak prostě tady ty situace dokážou strašně rychle trestat a bylo to strašně znát potom a mám ten zápas ve druhé třetině a pak už těžko s takovým mančatem dopadlo. Naši výkon si možná ale řekl o pozornost třineckých trenérů. 2 góly vlastně, jasně, je to jenom příprava, ale pojďme se vrátit k těm gólům. Jak bys to popsal? Dvě pěkné trefy. Tak ten první, vlastně Kuba Doktor výborně vystřelil po guli a já jsem se tam prostě prodral přes beka a na dvakrát jsem to prospal do brány. A ten druhý mi to Machy hodil krásně do křídla, jsem rozjetej a to byl jakýkoliv ze štěstím, protože se jistká co bavili, že tam jsem střílet nechtěl a trošku se mi to namotalo, ale to v hokeji patří, je to taky štěstí a říkám, aspoň, že jsme nějaký gol dali a nebylo to tady znovu. Hraješ ve formaci s Kubou Doktorem a dnes s Adamem Zabanem, tak jak se ti hraje? Jsou to všechno takový šikovní kluci, takže no, tak práce funguje. Jo, s Kubou Doktorem loni, jako si myslím, netáhli ten tým loni s Honzou Hudečkem a letos taky Kuba je strašně šikovný, okejista Adam taky, takže já jsem tam spíš od té černé práce před bránou dohrávat souboje a myslím si i dávat góly, kvůli tomu si myslím, že jsem tady byl braný a kluci se výborně pracují, jsou šikovní na puku, takže myslím si, že se budeme dobře doplňovat a doufám, že nám to jenom vydrží a bude to pokračovat do sezóny dál. Máte vlastně skoro týden pauzu a potom příští týden 3 zápasy během 3 dnů turnaj ve Zvolenu, tak jak se těší na poměření sil se slovenskými týmy? No, tak my jsme hlavně hráli za jeden nějaký přáteláky se Slovákama a jsou velice šikovní, takže bude to zase prověrka pro nás a aby jsme věděli, jak na tom jsme, jak v defenzivě, tak v ofenzivě. Samozřejmě pilujeme nějaké věci do sezóny, taktické věci a tohle jsou pro nás strašně důležité zápasy, kdy hrajeme se silnýma soupeřema, který nás prověří a můžeme potom si tam samozřejmě říct ty chyby a ještě to dolaďovat na start, který je 14. září, pokud se nepletu a aby jsme byli v top formě a nachystaní. Vás to díky za rozhovor, tak hodně štěstí.